Nacházíme se před Pražskou Lucernou na koncertu Lil Xana. Hej, chalani, rapujete někdo? Napotím, natočím, zatočím, ode mě nečekej zločin. Ej, tročím, na mě hází oči chvilkama, mám pocit, že mi něco chce potrčit. Nevím co, nevím co, nevím co to je. Možná boty, srdce a dvě oči. Ej, kouká na mě blbý pocit, myslíš, že jsem Tamagoči, tak nedrčí M-ko do pití. Ne, já jsem opilý, řvu to na celý okolí a splet jsem se. Nikdo kolem nechodí, čus, moje jméno je Forgin a ty sleduješ The Mac, ej. Peťo! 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 Pusti tam nějaký beat. Už jsem zas moc, jsem zas moc, jsem zas moc, já. Yeah. Už jsem zas moc, jsem zas moc, jsem zas moc, já. Yeah. Už jsem zas moc, jsem zas moc, jsem zas moc, já. Yeah. Už jsem zas moc, do píči jsem moc. Děkujete. Wow, tyto holky, kámo, tyto holky. Babi, babi, rapujete? Rapujete, babi? Ne. On nerapuje chalanisko, to vě, to už jsem zapýtal trikrát, ale vy rapujete, že? These pussy girls care about nothing. I don't see me as a nothing. You can go down on nothing. You just wanna take your roughing, bitch, bitch, bitch. Watch me getting rich, ho. Yeah, yeah. Watch me getting rich, ho. I don't need no friends. Everybody just take. Everybody just fake. I throw you down in a lake. Hey, everybody here in LA. I'm stuck down in Prague. I hate everybody. Yeah. How about that? Rapujete? Ne. Fakt? Ne. Příště se uvidíme a to už bude na stage. Ne, kámo, daj to normálně, kámo, daj. Příště. OK, stojíme právě před Lucernou, jsme po koncertu Lil Xana, bylo to velmi zajímavý, myslím, že si lidi přišli na svý. A protože kluci přijeli až z USA a nebojí se toho, tak jsou ready na to nám dát ještě nějaký rapy teďka. OK, this is my brother, your name is brother. Eliozy. Eliozy. Okay, hey, come on. Look. Let's go. Look, dancing with the devil sometimes, nope, it's all the time. Off the hinge inside of my mind, give the world a peace of mind. I'm eating good like a bitch eating five guy fries in a high rise. I got nine lives. You shoot me once, I shoot you nine times. High five. Eliozy never stop. Eliozy doing me. Eliozy on the top. Eliozy got the heat. Eliozy run the block. Eliozy run the street. Eliozy bout to pop. Yeah, I hop inside of your crib at the break of dawn. Play my John at max volume. Miss slap you with the bong. Never let my arms rest. I'm busy harness. Real carnage. I'm the largest motherfucker. Really farthest from the harvest. Tak kluci, jaký byl koncert? Dobrej. A rapujete někdo? Ne. Zase. Jaký byl koncert? Mega dobrý. Dobrej, dobrej. A rapuješ, kámo? Kámo, nerapuju. Kámo, vy rapujete? Rapujeme. Pojďte. Pojďte na to. Ej. Pojď, pojď, pustí jim tam nějaký beat. Kámo, já ti udělám adlibs. Vlevo. Skrr. Skrr. Ej. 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 Zandej tam něco, vole. Hulím toho tolik, že už ani kurva nevím, jestli jsem nohama na zemi nebo lítám v nebi, spíše lítám v nebi, neznám žádný limit, moje mysl black spirit, ale žádný mic spirit, v uších hraje mandias, škrr modra fábie, no tak haters ADE, hrušnej jako rádio, do spritu sypu barvivo, do spritu sypu shit, bitch suck my dick, jsem tak hrozně sick jako si kluk, proto jedu hrozně slow, taky jsem tak dope. Se nechce vázat, tak chtěla by svázat, byli ta jak váza, houčeka zkáza, jaký extáze, není to jen fáze, do sebe házet, tak je šmurt utrácet, ej, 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 vyvolej Leviatana, nasekám ti bars, budu ostrý jako katana, ej, ej, v rovnováze jako Mandela. Chtěla si ďábla, ne anděla, my jsme zlatá mládež, přesto totální trash, spolu pálíme kuš. Vím, že mě chceš, že máš na mě gráž, tak si lehni a lež. Kluk se to nedoví, to fakt neřeš. Ej.
Tak pojď se mnou zažít hell! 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 Já jsem moc zvědej, kámo, jakože jedu bars a mám hudbu na Soundcloudu, ale kámo, já si to nepamatuju, jak jsem zvědej. Pohodě, pohodě.